So couldn't I, which I must do, could it shine down here with you? Just my breath is mine. OK, kde jsme? Brdech. Jsme v Brdech, tady někde a míříme někam, jo, takže bude to zajímavý, ale co na to říkáš? Mega se těším. Já taky. A cestu tu vám ukážu za chvíli, ale kdybychom šli úplně jako rovnou do kopce, tak já jsem vylezla z auta, uklouzla jsem. Jakoby, jak bychom to popsali? Docela v pohodě. Lepší. Hlavně nemluvit prostě, že jo? Jo. Jsme živí, že jo? Jo. Jsme živí. Už je medro. Jo, už jsme zahřátý docela a podmínky jsou tady takový kloužeto. A pouštíme si písničky, takže docela v pohodě. Chodíme tu po kamenech teďkon, ale prostě jsou skály, jo? Chodíme tady, teď tady jdem třeba jako lesíkem nějakým mezi stromkama a to je prý oficiální cesta. Takže bomba, ňoňuňo. Tohle je oficiální cesta, by the way, jo? Tudy mě táhnou mapy. Myslíte, že tady. se tady má jít? Jo. Myslíte, že se tudy má jít? Myslíš, jo? OK, je tu oficiální cesta. To ne, že vypadá úplně... No, jako asi tady není sníh, jo? Ale je tady zelená. Každopádně je to tady fakt krásný. A máme zase třeba 3 kiláky, nějak tak si myslím. Takže ne to víc. Máme zase tak 3,5 a za chvíli odbočujeme. Takže já jsem ozvu za chvíli, teď jdem na skály. Kde jsme, Míšo? Jsme už nahoře. Za 90 metrů budete v průjezdním bodě. Jdem to tady obsadit a jdem koukat na ten výhled. No nic, tak jdeme snackovat. Dáme si nějaký snackísek. Máme tady pár snacků. Pár snacků. OK, Míšo, řekni, na co máš chuť. Nevím, na brumíky. Perník. Jo? Jasný. Já tady píšu už deník. První Tak zastávka za náma. Dobrý den. Bereme si saky paky, já si beru pizzu a jdu Já taky. se vidím, mega se vidím. No, flexibilně. Pak pokračujeme. OK, jdeme dále. Tady máme jsou cíkováky, není čas. Jsme Kamerku. OK, jdeme dále. Tady máme jsou cíkováky, není čas ztrácet čas. Jinak vole se asi domů v životě nevrátíme. No, jsme se ztratili, jo? Kvůli komu jsme se ale ztratili? Kvůli Natálce. Ale já jsem to myslela dobře. Ne, prostě ona jako, tam bylo rozcestí, já myslela, že rovně. To je prostě jako, prostě rovně, že je to jinak než to bylo, jo, takže jsme zabočovali ale ne, jako koukala jsem na mapy a ten mě hned opravili, takže jdeme dál, pokračujeme tady. Teď jdeme asi ještě 800 metrů rovně a klouže to jak blázen. No, takže to dostane. Ale Jsme tady hodili držku. nehodili, málem. Je to super. Bomba je ňuňuňo pecka. Kde jsme? To není přehrada, to je vodní nádrž. Tak vodní nádrž. To je u vodní To nádrže. Aha. Míříme asi teďko, máme pauzu. To taky vidím. Ale fakt máme toustíky, koruní merunku a to banger. Jdeme obědvat. Konečně. Já asi 11:30.
To je influencer. Na trávě. Vařená travička. Jsme jako v pohodě, tady si jdem po cestě a jako omrkně to tady, jo? To máme přejít by the way, prostě. Hej, asi jde. Jo? Takže podle mě po kamenech asi jedině. Jo? No, takže vidíte, jak to tady dopadá, prostě. Podmínky nejsou vůbec jako jednoduchý, ale jsme rádi za jakoukoliv možnost vyjít ven na sluníčko. Takže si to tady štrádujeme a za mě super čupr. Jo, tady jdu nějakým křovem. Našla jsi cestu? Tak máme cestu. Jo, kámo, to vypadá dobře, to bude v pohodě. No to je. Jak jsi tu tady přešla? Vydej ty, no jen to překročíš. Hole mi dej. Tohle mi dej tak, já tě netočím. V pohodě? To dobrý. Musíš se chytnout toho kmenu. Tak. Za 100 metrů odbočte. Ty vole, drž hubu! No, tady na ten šut. Tak si zvesí to nebo ne. Jsem, no ale jako... Musíš balancovat rukama, brácho, víš? Jo. No. Tak, jdem dál. Tady musíš. To je asi jedno, vole. A není. Jo, a není, no. Ty dilňáno. Dobré, ty jsi to neviděla, že mám vodotisný boty, vole. No tak to můžeš to tady. A do pr... Čím to na to? Kudy jdeme? Tak to mě baví, no. Hodně. Aspoň, že tak nechali ten kmen. Reálně, no. Tak, podle mě jsme tohle zvládli jako suprově. Boty bych měla stejně mokrý od toho sněhu, takže za mě dávám tomu krásných 10 z 10. Tak mrkejte na to, jo. Jdeme. Tady. Jasné. Je to v pohodě? Tak a tam jdem na Tak a je to. Zvládli jsme to jak nic. Jak Hej, nic. dívím se, že jsi neprotestovala o tom, co to vybírám za cestu, ty vole. No, nejlepší nebyla, Míšo. Jako ne, ale tak lepší než jako Jako jo, já mám stejně jako mokrý boty, jo, ale že jsem tady kam zahupsla, ale tak to je vedlejší, to mám, všechno to uvidíte na tom GoPru. Nebo to už jste viděli, protože to dám před tenhle záběr. Tak jo, svítí sluníčko, což je jako na to, že 7. února, je 7. února, tak počasí je jako luxusní. A má za sebou takových 7 kiláků, si myslím. A v pohodě za mě, jako, jak to hodnotíš zatím, Míšo? Velice kladně. Fakt nádhera, líbí se mi to. Taky, no, jako, Musíme tohle dělat častěji. yes. Jsme někde. Jsme lehce vyčerpaný. A teďko jdeme tam někam do kopečka a pak zabočujeme a čeká nás tak ještě kolik, nějakých 6 kiláků třeba ještě. Luka? Řekni kód. Na ty 5. Poles. Pacha na batok. Mini. Hej, to si vlezla strašně vysoko, že jo? Jo, mega moc. Je to vidět, jak vysoko jsme vylezli? Ne, není. My jsme vylezli fakt strašně vysoko. Fakt hodně vysoko. Tam někde je Míša.
a vzám nějaké hůlky a jdeme, vůbec nevím kam jdeme. Nebo jakoby vím, ale mapy nás už pár kiláků nevedou a jdu jako z hlavy podle toho, co mi říkala teďka. Takže jdeme podle mě teďkon, takže pokud se ztratíme, je to na Míšu, pokud se nestratíme, tak jsem šikovná já. Jdeme tady, to je ještě to a to je prostě kopec dolů, teď to trošku je i vidět. Můžeš? Jo. Dobrý. Je to fajn, no. Tady končíme, nebo nekončíme. Tady odbočujeme. A nejdu vůbec do žádného vodu. Nejsme v průjezdním bodě, ale... Jdem vodou. Pokračujte 1,5 kilometru. Super. Hlásím se vám tady, vůbec nevím odkaď, ale jsem nestihla, no každopádně život, jsem ji mám viděla na zemi. Ale ustála to. Každopádně vůbec netušíme ani jedna, kde jsme. A já mám puchyř na patě a Míšu bolí kyčel. Ale to nemění nic na tom, že to prostě dojde mi, kdyby se měl vykrvácet obě dvě. Nějakým způsobem. Rozmáčkla průmíka. Třeba 8krát jsem mám. Někdo spadnul. Kdo spadnul? Vůbec ne, kdo spadnul. Tady do toho kopce mi jdem. A už je to hodně rozčvachtaný. Ale pověz nám něco. Pověz nám něco. Už trošku je to takový horší, ale za chvíli jsme nahoře. Je to takový, aby jsme to vyšli hlavně. Jo, teď už je to takový hlavně jako přežít. No, takže jdeme. No. Nechtěl přivařit. Ne, to já bych neudělala přece. No jasně. Paní chytrá, ne? No a tam je nějaký kopec, tam jdem. Neber mi holé. No a jdeme a frčíme. Jsme hore. Už to máme. Už jenom potom slezem dolů. Výhled tady žádný není, takže to úplně na hovno, ale jinak fajné. A potom už třeba 2-3 kiláky dolů to je. A jsme doma. Takže jdeme a koukejte, jo. Kámo, fakt to není vidět, ale fakt teď je krpal dolů, takže teď vám natáčet fakt nebudu. No. Takže za tak kiláček jsme doma. A za mě jako tripík luxusní. Co tu říkáš? Je dobré, až na to země bolí kyčel, jakože brutálně. Bolí kyčel, já mám puchyř a bolí mě jako chodidla, ale to, na to jsem si zvykla. To mě bylo už od začátku. No já si mám problém. A takže se vám ozveme možná ještě předtím, než budeme doma. Taký zbývá nám třeba 500 metrů home. Jupi a jej. Což je vlastně jako v pohodě už. Chvíla, že páze. Yes, mega chillec.